za krásné přivítání. Děkuji, že jste přišli. A už dost o mě tedy, už toho byla řečena až moc, protože nejde o to, kdo z nás co kdy dělá, ale jde o to, co dělá Pán Ježíš teď. A jestli to jsem schopná, tak bych vám chtěla toto nějakým způsobem ukázat na příběhu staré židovské svatby z doby Ježíše. Ale já se nejdřív pomodlím. Oče, Bože Abrahamův, Izákův a Jákobův, Oče Pána Ježíše Krista a Oče náš, já tě prosím, aby si z nás teď všechny zmocnil Duchem Svatým, aby Kristus skrze víru přebýval v našich srdcích a my zakořenění a zakotvení v lásce mohli poznat i z těch dnešních vyučování, která už tady byla dopoledne i teď, jaká je hloubka, výška, šířka i délka tvého milosrdenství, Oče, v Kristu Ježíši, našem Pánu. Oče, ty jsi mocen učinit neskonale víc, než za co my se modlíme a co si vůbec dovedeme představit. A tak tobě budíš čest a sláva, Kristu Ježíši, našem Pánu, nyní i na věky. Amen. Je krásné se na vás dívat a je to tohle, já už moc nejezdím po sborech skoro vůbec. Mám jenom toto vyučování, které já osobně pokládám za takový šperk. Na všem, co jsem kdysi měla učit. Ale je zajímavé, že o tohle vyučování zase není až tak veliký zájem. A když už, tak většinou přijdou sestry. A přesně se to potvrzuje i tady. I když, bratři, děkuji, že tady jste taky a jste velmi, velmi vítaní a vzácní. Protože tohleto, co vám budu vyprávět, ono to je sice trochu takové vyprávění pro holčičky, jako by zdánlivě, ale má to obrovský význam pro nás, pro všechny. Daleka nejen pro nás ženy. Nám, že nám to hodně pomáhá, ne z tíhu těch všedních dnů, ale bratři chtějí být na svatbě v Beránkově, do toho taky patří. Takže začneme dvěma úseky Božího slova, prosím, aby to i bratři promítli nahoru. Nejdřív vsáhnu do Starého zákona a přečtu ze Žalmu 45, o verše od 11. do 17. Poslyš, dcero, a hleď a poslouchej. Na svůj lid a na dům otce zapomeň. Vždyť po tvé kráse touží král. Před ním se skloň. On je tvůj pán. Ty město Týr ti přinese dary. Velmoži národů se před tebou pokoří. Královská dcera ve vší slávě čeká v pokoji. Svůj šat má zlatem protkaný. V barevném rouchu jí vedou ke králi, za ní jdou pany, družičky, k tobě přichází. Radostný jásob je provází, do králova paláce vstupují a místo svých otců budeš mít děti a učiníš je knížaty po celé zemi. Tak to je starozákonní příběh svatby. To byla svatební píseň a tady tu ten žálm. Oni zpívali i při svatbách a ve starém židovském národě opravdu ženích a nevěsta byly připodobňovány ke králi a královně. A je opravdu velmi důležité, aby mladé maminky věděly, že jejich děti mohou být knížata země. Jestli je vychovají pro Pána Ježíše, mohou být knížaty země. A teď se podíváme do knihy Zjevení, což je vlastně konec téměř Bible. A v 19. kapitole čteme toto. Budu číst verše od
šestého verše do, myslím, devátého. Tehdy jsem uslyšel hlas jakoby velikého zástupu, jako zvuk mohutných vod a jako zvuk silných hromů. Haleluja! Pán Bůh všemohoucí se ujal králování. Radujme se, jásejme a vzdejme mu slávu, neboť nadešla svatba Beránkova. Jeho manželka se připravila a bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě čistý kmen. A ten kmen jsou spravedlivé činy svatých. Tehdy mi řekla, piš, blaze těm, kteří jsou pozváni k Beránkově svatební večeři. A dodal, toto jsou pravá boží slova. Tak a teď, abychom to trochu odlehčili, protože všichni za sebou máte dnešní už dopoledne vydatné a výživné kázání, tak si se uvolněte a já vám budu vyprávět. Představte si, že jste v izraelské vesnici, v horké poledne, ještě mnohem horší než dnes, a větší teplo, parno. A protože je tam tak hrozné vedro, tak v poledne jsou všichni zalezlí někde v chládku a ve stínu, všude je ticho, ani ptáci nespívají v tom horku. A víceméně ti starší trochu odpočívají, možná i podřímují. Jenom pár kluků takhle někde za rohem, kteří to nemůžou doma vydržet se svými rodiči, tak si tam hrají někde s kamínkama ve stínu. A teď najednou slyší, že po ulici v tom prachu jdou nějaké kroky. A to je divné v pravé poledne. A tak jeden kluk vykoukne, co se to děje, a tam uvidí mladého muže, který má přes rameno takovou tornu. Ta torna se jmenuje Katupa a v každé domácnosti, v každé rodině takováhle torna byla a používala se jen k jednomu jedinému účelu. A všechny děti, ale hlavně kluci, dobře věděli, co je to za tornu, protože odmala všichni věděli, že jednou přijde den, kdy dostanou tuhle tornu a v to pravé poledne odstala sám o samotě, pojde takhle po té ulici s tou tornou. A tak kluci, když to uvidí, začnou křičet, Haton jde. Haton znamená ženich. A když tohle začnou kluci křičet, tak všechny ženy, které byly doma schované a někde podřímovaly, najednou začnou vystrkovat hlavy z těch dveří a začnou volat, pojď k nám, my to máme nevěsty taky, a kam pak jdeš? No a dovedete si představit asi situaci, je tady nějaký mladý muž tam sedí nahoře, jaké to je, když mladý muž jde na námluvy a najednou cizí ženské na něho takhle pokřikují, takže milý Haton nabere rychlost, veme to prudce rychle k místu určení, zabuší na ty jedny dveře, kam jde, otevře mu je sluha, podívá se na katupu, ví, oč jde, na ní se neptá, mladíka pozve dovnitř a zavede ho do místnosti, kterou nový zákon nazývá večeřadlo. A každá taková usedlost židovská měla toto večeřadlo a byla to místnost s velikým, dost často starodávným prastarým stolem. A tam se pořádali večeře šabatové společné, Pesach, když se slavil doma, pokud se slavil doma a neodešlo se přímo do Jeruzaléma. A taky se tam uzavíraly smlouvy. Nebyla to tedy taková naše klasická obývačka, ve které si hodíme nohy na stůl. Byla to taková místnost pro lepší příležitosti. Sluha posadí Hatona do čela i toho velkého stolu a odběhne pro pána domů. A jsme v Orientu. A v Orientu to všechno dlouho trvá. Takže přijde pán domů,
a zeptá se mladého muže, jak se daří otci a jak se daří paní máti a jestli byla dobrá střiž ovcí a jak se urodil ječmen a jak to bude vypadat s vínem a takhle se pomalu odvíjí ta řeč a ten mladý muž je napjatý jak struna. A až už to dojde do určitého bodu, kdy pán domů už to vidí, že ten mladý už, muž už je teda úplně hotový, tak se zeptá tedy, za jakým účelem vlastně přišel. A ten mladík řekne, že by rád Rebeku za manželku. Rebeka je někde na pastvě. Buď na poli, ale spíš na pastvě. Takže opět sluha je... svou roli, musí pozvat nějakého mladšího bráchu, Rebečina, který letí na pastvu a mezi tím je ale v domě už pěkný ruch. Ale nikdo si neodvažuje vstoupit do té velké místnosti, tam sedí jen pán domu a ten ženich, všichni jsou celý napjatí. Rebeka, to má ženicha. Přijde Rebeka, přiběhne, je spocená, špinavá, zaprášená, vlasy rostou. Smrdí po těch ovcí, které tam pásla. No, ale oni hned nastrčí do té místnosti a milá Rebeka vstoupí a podívá se. Možná ho vidí poprvé v životě. Možná ho zná, možná je to kluk z vesnice, až se řekne si, tenhle, ho. A nebo je úplně bez sebe a jenom jde posadit se vedle svého otce. Když se posadí, tak znovu po očku hledí na ženicha, zatímco ženich s obdivem a úžasem hledí na tu špinavou, rozcuchanou Rebeku. Tuhle chce sama čáku. Když to dojde až do tohoto bodu, tak milý ženich otevře tu katulu, hrábne do ní a vytáhne psanou smlouvu. Daleko už staletí předtím Židé sepisovali svatební smlouvy, návrhy a v době Pána Ježíše už to bylo naprosto běžné, sepsaná svatební smlouva, návrh na tu svatební smlouvu. A ten muž ji začne číst. První bod je výkupné. On zaplatí za nevěstu otci nevěsty výkupné. Výkupné určil otec ženicha. A ten ženich musel pracovat tak dlouho, až si na něj vydělal. A když už ty peníze a ovce a to všechno, co výkupný mělo být, měl shromážděný, tak tatínek řekl, tak ano, tak už tam si můžeš zeptat, jestli ti teda tu Rebeku dají. Potom v té smlouvě jsou práva nevěsty. Nevěsta bude mít svá práva v nové domácnosti. To je velmi důležité. A to má slyšet i otec nevěsty. To jen v dnešní době dívenky tak jakoby padají do takových vztahů a nikdo z rodičů ani neví, co je zač ten mladý, co s ním děvčátko spává po nocí. Tenkrát to tak rozhodně nebylo. Takže ona slyší, jaká bude mít práva a pak taky slyší, jaké bude mít povinnosti. Obojí je velmi důležité, protože ona se vdá do velké pospolitosti. Ona se nevdá, jako se vdávají dnešní dívky, že řeknou, to je můj manžel a ostatní, já si neberu příbuzenstvo. To se říká, že já si neberu příbuzenstvo. Tak tam ne, tam ona si brala příbuzenstvo, se vším šli. A byl rozdíl, jestli měla být manželkou prvorozeného syna, který zdědil velkou téměř všechen majetek, anebo byla třeba manželkou až třetího syna. V domě, kam se vdá, budou další švagrové a budou tam ještě taky neprovdané sestry třeba toho ženicha, tu spoustu ženských nadvorků, tak tato dívka musí znát, jaká má práva, ale taky musí znát své povinnosti a umět je dělat, aby se na ní některá švagrová nemohla vyvyšovat. Takže i to je předmětem téhle smlouvy.
Když otec nevěsty kývne a řekne, zdá se mi, že výkupné je dostatečné, tak přichází čas pro Rebeku. Ženich opět otevře tu katupu, sáhne do ní a vytáhne pohár. A pak vytáhne takovou tu kamennou láhev a ta je plná vína z jeho sklizně. Nalije ten pohár plný. A teď s očima hluboce, hluboce zahleděnýma do očí té Rebeky ho sune potom stole opatrně a pomalu až k ní. A teď ta dívka má, ona ví, co to znamená velmi dobře, a má tři možnosti. A to se mně nesmírně líbilo vždycky od začátku, co jsem kdy se zajímala o tu biblickou svatbu a o to, jak to bylo v Izraeli. Tam vlastně otcové a rodina z obou stran to velice jistili, dohlíželi na to a velice dbali na to, aby té dívce nebylo ublíženo. Ale ona měla právo volby. Takže i naše Rebeka může udělat tři věci. Může opatrně ten pohár ze spoda taky zní, posunout ho zpátky k tomu ženichovi. A tím říká, já nemám zájem. Pokud tohle udělá, tak nevím přesně, to jsem se nikde nedočetla, co udělá ženich s tím vínem, jestli ho vyleje na zem nebo úplně do sebe. To opravdu nevím. Ale prostě ženich to všechno zbalí, smlouvu i pohár, i ten zbytek vína a odporučí se. Myslím si, že se to stávalo málo kdy. Protože pro každou izraelskou dívku byla velkým cílem se vdát. V Izraeli ty dívky neměly moc vysokou cenu. Ozvlášť, když jich bylo několik v rodině. A tak to byla její největší kariérní šance. Dneska dívky pokládají za kariéru to, že udělají vysokou školu a pokud možno ještě nad to doktorát. Ale tenkrát kariéra byla vzdát se víc domů a to, co nejdřív, a mít být svou paní. Protože v každém případě jako vdaná paní byla víc, než jako svobodná dcera. Svobodná dcera byla lepší služka. Možná ani nejlepší, skoro služka. Takže, když jsem takhle různě několikrát tady to vyučování měla a bylo to menším kruhu, kde mě skákaly dívky do řeči a ptali se, tak otázka padala, a kdy, co když už byla někomu zaslíbená? No to nebylo v Izraeli tak jednoduché, nebo vůbec těch krajích. Zaslíbená mohla být zase jenom se souhlasem rodičů a snad jedině takovým způsobem, že ten mladík ještě neměl vydělané to výkupné. Tudíž oficiálně o ní nemohl požádat. Ale měli se rádi a tatínek to toleroval a doufal, že mladík našetří. Ale to asi nebylo moc časté. Jinak si myslím, že pokud ten ženich nebyl úplně slepý a kulhavý a bez rukou, že ta Rebeka neměla odvahu odsunout ten pohár. Ale mohla udělat ještě jednu věc. Mohla vyskočit a mohla jít ven, kde bylo celé to příbuzenstvo zhromážděné s velkým uchem na dveřích a čekalo, jak to dopadne. A ona mohla říct, poraďte mě, mám, když zvlášť, když to byl někdo, koho nezná, mám nebo nemám. A oni určitě řekli, ber holka, ber, rychle, neváhej. No a potom přišla tedy ona zpátky, vzala ten pohár a vypila ho do dna. A tím, že ho vypila do dna, tím uzavřela, my bychom dneska řekli, předmanželskou smlouvu, přijala to, že, to, co v té smlouvě je, a dala najevo beze slova,
že přijímá tu nabídku a bude nevěstou tohoto konkrétního muže. A když tohle udělala, tak milý ženich sáhl ještě znova do katuby a vytáhl dary. A ona dostala nějaké šperky a dostala možná nějaký diadem a šperky byly možná zlaté a možná byly bronzové nebo stříbené podle toho, jak bohatý ten ženich byl. A pak dostala peníze, představte si. Dostala peníze na to, aby už nebyla závislá na svém otci, ale aby mohla už sama rozhodovat, co si koupí na ty svatební šaty a jak ta svatba, to, co měla ona pak za úkoly, jak to bude probíhat. Ten ženich od této chvíle, kdy vypila ten pohár, už se o ní staral. Myslím, že je to jako pohádka, že? Ano. Ale ono to tak dělali. A když ono to za všechno dostala, je celá rozechvělá, čpinavá, stále ještě rozcichaná, ale naprosto rozechvělá, tak ten ženich vstane, jde ke dveřím, položí ruku na kliku, otočí se, podívá se na ní a řekne, jdu, abych ti připravil místo. A až ti připravím místo, vrátím se pro tebe a budeš tam, kde jsem já. Znáte tuhle větu? Ano, to je Janova evangelium 14. kapitola. A to byla jejich zásadní formule. Je 7 míst v Biblii, v Novém zákoně, kdy Pán Ježíš přímo vybírá příběh ze svatby jako příběh, ve kterém on ukazuje to své učení. A je dalších nespočet vět, které použil Pán Ježíš a později apoštolové, které se přímo týkají svatby, akorát my to v tom nevidíme, protože my tu svatbu neznáme. Proto oni tak s takovou 100% jistotou počítali s jeho příchodem brzy zpátky. Protože on s nimi mluvil jejich jazykem a jejich jazyk zcela jasně ukazoval, že on je opravdu ten, který uzavře tu naprosto pevnou, nerozlučitelnou manželskou smlouvu s Izraelem. On je ten mesiáš a on se vrátí a začne tady královat. Takže, když se na to podíváme zpátky, tak si pojďte srovnat v hlavě. Tohle byla její běžná svatba. A teď si to pojďte srovnat v hlavě jako ty obrazy. Kdo je tedy ženich? Kdo je ženich? Pán Ježíš. A on sám to říká. A říká tam na jednom místě, že když oni mu vytýkají jeho odpůrci, když mu vytýkají, proč se nepostí jeho učedníci, tak a Janovi učedníci se postí, tak on říká, dokud je tady ženich, tak oni se nemohou postit, že na svatbě se nikdo nepostí, to vůbec ne. A dokud je ženich s ním, až tady ženich nebude, tak oni se pak budou postit. Takže Pán Ježíš sám se zcela přirovnal na nejednou k ženichovi. Kdo je otec ženicha? No? Kdo? Pán Bůh, ano. Kdo určil výkupné? Pán Bůh. A jaké je výkupné? My jsme o tom tady zpívali. Je to smrt Pána Ježíše Krista na kříži. A on už zaplatil. Ne, že zaplatí, že musíte. Už zaplatil. Co je ten pohár? To je ta jeho krev, to je ta smlouva v krvi. Mnohokrát se tam o tom píše. A nevěsta? Nevěsta jsme my. A jak jsme přišli, jak nás Pán Ježíš oslovil,
Jak jsme vypadali? Špinaví, hnusní, spocení, hříchem prolezli skrz, smradlavý hříchem. A ten přišel a tedy nás oslavil. Takže, a ještě jsou tam ty dary, ano. Ještě jsou tam dary. Co jsou dary? V církvi bylo možná i docela hodně rušno kolem darů Ducha svatého. Některé denominace se doslova rozdělily na tom, jestli, jak to je, jestli má tahle, tyhle mají Ducha svatého a tamti nemají Ducha svatého. Tak. Pokud tenhle příklad té svatby je opravdu tak pravdivý, jak to vypadá, tak prostě dar, ten základní velký dar Ducha svatého opravdu dostane každý hned, když řekne své ano. Ty další dary, ty se pak třeba projeví v průběhu toho života. Ale není to tak, že když řeknu Pane Ježíši ano a vypiju s ním ten pohár, projdu křtem a první večeří Páně a pak další, že Duch svatý bývál někde jinde. Ne. Duch svatý hned přichází do mého života. Proto mohu pak v tom životě s Bohem pokračovat. Bez Ducha svatého by to nešlo. Takže ta dívka v tu chvíli dostala všechno, co potřebovala. Problém byl jediný v tom, že ženich odešel a neřekl jí, kdy se vrátí. Představte si, že ta nevěsta v těch dobách nevěděla, kdy bude datum svatby. V jaké míry to věděli rodiče? V jaké míry to špioni někde jaksi probádali? To já si netroufám po 2000 letech teda opravdu říkám. Ale nevěsta neznala datum své svatby. Takže tady jsme v té první fázi toho našeho příběhu. Chtěla bych říct jednu zásadní věc. Nemůžeme se dostat na svatbu, když není ženich. Když nemám ženicha a když jsem ženichovi neřekla své ano, tak nemůžu být na jeho svatbě jako nevěsta. To dá rozumět. Čili ten krok, ten první, to, že jsme spaseni z milosti, že to spasení k nám přichází jako impuls od Boha Otce a ženicha, Pána Ježíše, to je zcela evidentní i na té svatbě. Máme ty tři možnosti, když nás Pán Ježíš osloví. První možnost je, že můžu říct, víš, dej mě pokoj, já mám svý záměry. Ale pak jsem beženka a kdybych se uchodila do kostela nebo do shromáždění, pokud jsem odmítla Pána Ježíše ve svém srdci, a jen to tak jako beru, že se to teď nosí, tak můžu být klidně svatbu v tom nejkrásnějším kostele v Bratislavě. Ale není to ta svatba Beránkova. Bez ženicha to nejde. Ale když přijmu ženicha, tak musím vzít vážně i tu smlouvu, protože z ní to pak všechno dál vyplývá. Můžu udělat ještě tu jednu věc, že neodmítnu, ale hned rychle nepřijmu a musím se poradit. A k tomu jsou ti ostatní členové církve. Jestli je teď tady někdo, kdo ještě nepřijal Pána Ježíše do svého srdce, někdo z vás mladých, ale možná i někdo ze starších, že třeba prostě ještě tady ten krok neudělal, tak nad tímhle uvažujte. I dnes, i v této chvíli Pán Ježíš stojí u toho na té druhé straně toho stolu a dívá se s velkou láskou do tvých očí, do očí tvého srdce.
a říká ti, toužím po tom, abys byla součást mé nevěsty. Nebo byl. Protože je tohle velmi ošidné vyučování, protože nevěsta je v našich očích žena, ale oni tam patří i muži. Toužím po tom, abys byl součást mé nevěsty. A jestli nemáš odvahu říct, já tady nebudu dávat výzvu ke spasení, protože toto není evangelizační zhromáždění, ale jestli nemáš odvahu říct, Pane Ježíši, já tě úplně nechci, ale zároveň taky ještě dneska, prosím tě, ne až později, tak ale udělej aspoň tu třetí možnost a opravdu vážně zastav někoho, kdo ti je trošku sympatický, popros ho, ať si s tebou dá rande a ať ti vysvětlí někdo z církve, o co ve znovuzrození jde. Je to vážná věc, protože bez ženicha nemůžeme být na svatbě. A svatba může přijít šupky, hubky, velmi rychle. A pak se budeme divit, kdo na ní bude a kdo na ní nebude. Takže, máme za sebou první čas. Vy jste vydrželi, já vás velice chválím, protože na mě díváte se s pozorným pohledem. Ani tu nikdo ještě nespí a nedříme. To je báječné. Tak já poprosím teď ještě chválu, jestli by byl tak hodní a ještě zaspíváme píseň. A nevím, možná máme ještě dost času, že bychom mohli pokračovat a tu přestávku si udělat později, že? Protože vidím, že pozorní tady jsme, ono možná to vyučování vezmeme rychleji, než jsem si myslela, zbyde nám i čas na otázky. Takže já poprosím teď ještě chválu, aby nám zahráli. A neodcházejte, prosím, protože teprve teď to začne být doopravdy napínavé a pro nás taky i poučné. Plachetka. Ale od té chvíle tahle dívka už nebude vycházet z domu s nezahalenou hlavou. Ještě není vdaná, ale už je zadaná. A ta plachetka bude všem lidem v okolí říkat, že Rebeka už má svého ženicha a že už žádný mladík si na ní nesmí pomyslet a naopak dospělé vdané ženy, že už s ní musí jednat se vší vážností. Rebeka už začíná být nevěstou. Druhá věc, kterou udělají, jí přinesou lampu. Takovou tu izraelskou lampičku, kterou asi znáte, kdo jste byl v Izraeli, určitě jste si ji přivez. Nebylo to nic velkého, nic krásného, bylo to takové jenom vypalované, trochu hliněné, ale ku podivu to velice dobře fungovalo. A do ní se lil olej, dal se do toho knota, tady takhle hořel plamínek, dají to lampu a přidělí jí samostatný pokoj. Ten pokoj
musí mít okno. To není taky úplně běžné v těch starých usedlostech, protože tam klidně byly místnosti i bez oken, protože to přítmí a tma bylo docela příjemné v tom strašném vedru. Ale její pokoj teď musí mít okno a na to okno se musí postavit lampa. Ona zároveň taky dostane asi nějaký olej a její základní úkol je rozsvítit lampu, postavit ji na to okno a hlídat, aby nikdy nezhasla. Funkci to mělo, oni samozřejmě v Ježíšově době uměli rozdělat oheň, že by ten oheň museli jenom mít ty lampy, ale mělo to tu prastarou funkci, že žena udržuje oheň, udržuje světlo v domě. My to můžeme přenést i na to, že opravdu věřící maminka udržuje světlo Boží v domě, udržuje. A tahle ta nevěsta se to teď od této chvíle měla učit. Měla se učit propočítat si, jak dlouho to trvá, než ta lampička vyhoří, jak je potřeba včas dolít, kolik spotřebuje oleje a postupně si musela propočítat i to, kolik třeba taková usedlost, kolik lidí tam je a kolik lampiček v domě bude, toho oleje bude potřebovat a tak dál. Je možné, že ten olej si možná už kupovala ze ty peníze právě od toho ženicha, možná jí ho dávala ten ještě tatínek, to nevím. Ale byla najednou přestěhovaná do vlastního pokoje, předtím spala někdy možná téměř pustáje s bratrama a sestrama na rohožích někde na zemi. A teď se z ní stává mladá, téměř už mladá paní. A všechno se chystá k velkým svatebním přípravám. Od toho dne už nepase ona nikde ovce, už nepracuje ve chlívě jako předtím. Od toho dne se chystá na svatbu. Je oddělená na přípravu na svatbu. A dělá každý den několik zásadních věcí. V prvé řadě studuje tu písemnou smlouvu a učí se ji na spaměť. Nejlépe, když se ji naučí na spaměť. Protože to je pro ní bytostně důležité. Ona, až přijde do toho nového domu, musí velmi dobře znát svoje práva a povinnosti. Kdyby náhodou se i stalo něco s manželem, tak je to ona, která pak těm svým dětem musí umět vyžádat na těch dalších příbuzných, aby byla naplněna ta práva a ty povinnosti. Práva to se asi zapamatovává docela rádo, povinnosti to je trochu horší a ona v těch povinnostech může třeba najít něco, co neumí, protože třeba se vdává do větší domácnosti, bohatší domácnosti, než byla její rodina, některé věci možná se potřebuje ještě doučit. A ona může tohle rodičům říct, že se potřebuje ještě něco doučit a může se klidně odstěhovat na nějakou dobu k nějaké příbuzné, která to umí, která jí to naučí. Vzpomínáte si na příběh Marie, matky Ježíšovy, že ona se po setkání s andělem odstěhovala na 3 měsíce k Alžbětě. Já jsem si vždycky myslela, že to je něco takového jako úplně neobvyklého, co udělala a divila jsem se, že se nikdo jako není tam napsáno, že by se někdo divil, že Marie odchází na 3 měsíce někam, ale to nebylo nic neobvyklého. Ona mohla. A dokonce ty peníze, které měla, tak mohla, když se za to třeba muselo zaplatit někomu, či jo, když to nedala úplně nejbližší příbuzná, anebo aspoň za to jídlo, aby tam přispěla, tak ty mohla na to použít. Takže ona vlastně se ještě dovzdělávala, aby opravdu obstála v tom, co se po ní bude žádat. Když byla zpátky doma, tak zároveň teda taky si dávala pozor na ty šperky. Protože obzvlášť
pokud by to bylo stříbro nebo dokonce bronz, tak to velmi snadno zajde, že jo? Tak šperky se museli pořád kontrolovat, leštit, pokud možno nosit, protože nejvíce šperky leští tím, že se nosí. Musela je používat. A začali se šít šaty. No a teď jsme v našem programu nejbolavější místě, protože bratři pro tohle vůbec nemají žádné pochopení. A přitom to je nejdůležitější bod celé přípravy na svatbu. Šaty. Jako je to i v normálních rodinách. Na svatbu nejde nikdo ve se ženy žádné nejdou na svatbu ve starých šatech. To teda ne. Když už je svatba v rodině, tak si člověk musí pořídit nové šaty. Ale dokonce i mužům se vnucují nové šaty a dokonce i dědečkovi koupí, no aspoň novou kravatu a košili, když se dočká toho, že vnučka se mu vdává nebo vnuk žení. Takže šaty jsou velmi důležitá vlastnost a já se vám přiznám, že jsem leta, téměř do stáří, přemýšlela nad příběhem, který je popsaný Matoušovi ve 22. kapitole. Tam je Pán Ježíš vypráví o králi, který pořádá svatbu svému synu, pozve hosty, oni na tu hostinu nechtějí přijít, protože mají důležitější věci, a on pak řekne služebníkům, běžte k plotům a tam mě přijete všechny, které najdete. A oni přijedou všechny, které najdou. A ten král přijde se podívat na ty hosty. A všichni tam sedí ve svatebním rohu a jeden ne. A král řekne, jak se sem dostal a vyhodí ho. Já vám řeknu, že nad tímhle jsem dumala léta a pořád jsem si říkala, jak je to možné, kde ti od těch plotů, kde oni vzali to krásné svatební roucho a jak to, že ten jeden, který byl taky od plotu, ho neměl a jak to, že ten král ho vyhodil, když je to nespravedlivý, no tak mu ho měl dát teda, že jo, když ho pozval od plotu. A vůbec jsem tomu nerozuměla. Já jsem vyrostla v katolické rodině a tam jako docela odmala v přísné takové katolické rodině a u nás se hodně dbalo na skutky. A hodně. Malé děti už jsme k tomu byli vychovávaní, abychom dělali dobré skutky. A potom, když jsem uvěřila Pána Ježíše a dozvěděla jsem se, že spasení je z milosti, tak jsem si teda odfoukla a řekla jsem, žádné dobro skutka, že už teda nebude, já už tady nebudu stát žádné dobré skutky, teď jsem spasená z milosti. Ale ono to není tak jednoduché, moji milí. Právě v tom zjevení čteme. Jeho manželka se připravila, a bylo jí dáno, aby si oblékla v zářivě čistý kment. Ten kment jsou spravedlivé činy nebo skutky svatých. A v Efeským, zatím v té druhé kapitole, kde máme psáno, že jsme spaseni z milosti, spasení není z nás, aby se nikdo nemohl chlubit, to je naprostá pravda a to je to, o čem jsme mluvili, když Pán Ježíš přišel a řekl, Rebeko, tebe chci. To je spasení z milosti. To si Rebeka ničím nezasloužila. Ale pak je tam dodatek. Abychom činili skutky, které nám připravil Bůh. Ano, tady výborně, děkuji vám, že jste to tam nahodili. Ano, abychom činili které nám připravil Bůh. A z těch skutků tkáme a šijeme svatební šaty. My ženy, ale i muži.
na svatbu nemůžu přijít nahá. Musím přijít oblečená. A tohle mě dalo i vysvětlení k tomu, že víte dobře, jak to někdy mezi církvema brnká a ty některé církve říkají, no, ti charismatici a tak, to je všechno špatně, protože tam je přece napsáno, že řeknou, pane, když jsme dělali ty zázraky v tvém jménu a on řekne, já vás neznám. Já jsem si říkala, no jak to teda je? Může to tak být? Opravdu může. To zásadní je, že ty naše šaty šijeme a tkáme ze skutků, které nám připravil Bůh. A jestli nám Bůh připravil, abychom se modlili za někoho, aby byl uzdraven, tak se máme modlit za to, aby byl uzdraven. Jestli nám Bůh připravil skutek, abychom se opravdu modlili za někoho, z koho má být démon, alkoholu nebo něčeho ještě horšího, tak to máme dělat. A jestli nám připravil Bůh fakt jenom ten skutek, že někomu máme tady připravit vodu, tak máme udělat ten skutek. O některých vůbec nebudeme vědět, že jsme udělali. A to bylo zřejmě to u těch lidí od toho plotu. Na ty lidi od toho plotu to byli obyčejní, unavení, udření lidé. Ti nebyli, neseděli někde v chrámu, jako ta velrada tam. To byli unavení, upracovaní lidé, ale většina z nich zřejmě poslouchala ten boží zákon tak, jak byli schopni a v tom svém běžném životě vlastně dělali ty skutky milosrdenství nebo toho té, tak, jak to znali z toho božího slova, protože oni znali boží slovo všichni a jak věděli, že se chovat mají, jak jim svědomí říkalo a oni to zřejmě dělali. A když pak přišlo to povolání na tu svatbu, tak oni to rozuměli. Z těch svých skutků, ne z takových dobrých skutků, které si jen tak vymyslíme, aby jsme to tak mohli dát třeba i do novin, že? Ale z těch skutků, kterých si ani nebyli vědomi, ale poslouchali boží řád. No a ten jeden, to byl spůrník. Ono to na něm možná ani nebylo tolik vidět, ale v srdci bylo plný spůry a Pána Boha neměl rád. A tak neměl nic, v čem by byl na to svatbu oblečený. A tohle je maminky od malých dětí mi potom říkávají, mně se tak uhrilo. Já jsem tak pookřála, protože já vůbec nesloužím, vůbec nemám čas běhat někde po zhromážděních, po modlitevních zhromážděních, tam a onde. Ale mně se tak ulevilo, protože jsem pochopila, že i já tkám si ty šaty. Tím, že v noci stávám a tím, že ty děti vůbec mám, že je neodmítám, že je mám. No a muži říkají, to je takové ženské vyučování, ale není to tak pravda. To až v dnešní době, kdy nakupujeme všechno to z Číny, tak pro nás jakoby to oblékání je takové něco, skočím do supermarketu, koupím to dnes a zítra to vyhodím, koupím něco jiného. Ale dřív uší dobrý pánský oblek, to bylo řemeslo, mužské řemeslo a dobrý kryčí, to byl, ten byl velmi vážený, že jo? Protože dobrý kryčí uměl trošku sem tam na té postavě něco spravit. A ty naše skutky, které řídí Bůh, ty nám dávají to krásné rucho. Já dokonce, jestli to bratři unesou, tak já jsem na tím hrozně přemýšlela a já tam vidím ještě jeden obraz. Svatební nevěstiny šaty mají vždycky dvě roucha. Je spodnička, nebo se říká podklad, no tak. A na tom je to krásné, nadýchané, krajkové, tylové, průsvitné, to nádherné. A já jsem přesvědčena, že takhle to přesně funguje i s námi, jako s nevěstou Kristovou. Ta spodnička, to je můj osobní život. Jestli si udržuju svůj vlastní osobní život čistý, jestli si udržuju svůj vztah s Pánem čistý,
A jestli slyším, když říká dnes udělej tohle a dneska tohle nedělej, to je naprosto zbytečné, radši se věnuj manželovi třeba. Jestli to slyším a poslechnu. To je ta spojnička. Spojnička je hrozně důležitá, protože když nesedí spojnička, tak můžete mít zpřed Rahela ty vršek a on taky nesedí. Takže spodničku beru, jakože to je náš jednotlivý život. A tu má tuto ten vrch, tu nádheru. To je pak celá církev. Celá církev. Nejenom jedna denominace nebo dokonce jeden spor, ale my všichni. Ten zástup, ten mohutný zástup, který jednou na té svatbě bude. No a tohle je docela už vážné. Totiž, když se na svatbě šijete svatební šaty, velmi snadno se může stát malé. Buď se žlabeno píchne do prstu, se trošku vyteče krve a je to tam na bílých šatech. A ono to není tak jednoduché dostat pryč. A nebo se může něco stát s žihličkou, že jo? Udělá vám tam nějaký flak, no dokonce spálíte. Pak se třeba celý dílo musí vyměnit. Takže na tu čistotu při šití svatebních šatů je potřeba dávat veliký pozor. A ona, ta dívka, to jsem vám ještě neřekla, kromě toho, že se šily šaty a že studovala denně smlouvu a leštěla šperky, ona dělala ještě jednu zásadní věc. Ona se denně koupala. Každý den. Měla si denně vlasy. A potom do ní ty její družičky, které dostala přidělené, vtírali voné masti. No to si teda opravdu v Orientu potrpěli. A to se dělo skutečně i v těch nejobyčejnějších rodinách, že tu nevěstu takhle vymývali a natírali to vůní. Ale my to tam v písmu toto všechno máme. My tam máme zcela jasně napsáno, že denně máme provazovat koupel znovu zrození a prosit o odpuštění hříchu, očišťovat se od věcí. I nejdřív uděláme to velké pokání, že? Ale pak denně máme prosit o očištění krvi Pána Ježíše, o těch malých chyb, které jsme udělali a kterými bychom ty šaty pošpinili. A my máme být tou vůní Kristovou. To znamená, že máme žít s Pánem Ježíšem pořád, myslet na něho, milovat ho, víc hledět na něho, než na okolnosti, na politiku. Já teda ráda na to koukám, tak se rozčuju a říkám, to je strašné, co se tady děje. A manžel mě vždycky řekne, ale dívej se spíš na Pána Ježíše, než na tohle. Má pravdu. Je spousta věcí, které nás jakoby odvádí od čistoty těch šatů. Ale my si musíme dát záležet na tom, aby byl čistý. Denně se máme očišťovat krví Pána Ježíše Krista, protože ta nevěsta má být vykoupaná v krvi beránka. Všechen ten pach toho hříchu musí pryč. Úskalí dnešní církve. Víte, mně se nelíbí, když se říká, že církev úplně zklamala, všechno je to špatně a teď už teda nás zachránili třeba, nevím, nějaký multináboženství, jiný nebo co. Tak to není. Církev za těch 2000 let tady udělala spoustu dobrých věcí a spoustu věcí opravdu, to, že si žijeme, odpuste mi to, že to řeknu tak na tebe jako prasátka v žítě, ta západní společnost. To je jenom díky křesťanství, to by tady nikdy nebylo, kdyby tady bylo jiné náboženství. Ale je pár věcí, které asi byly špatně v minulosti. A úkolem dnešní církve je prostě ty díly vyhodit a přešít. To si myslím já.
Já vím, že to je můj takový, já říkám, že já mám kuchyňskou teologii, já miluju Boží slovo, miluju Pána Ježíše, tak mě to Boží slovo mluví takovým obyčejným ženským jazykem. Ale vím, když prostě se hold udělá nějaká chyba na svátečních šatech, na tož pak na bílých šatech, že? Nebo na takových krásných, no tak se to musí třeba vydělat celý díl, ustříhnout nový díl a vsadit nový. Jsou dvě věci, a je jich určitě víc, ale jsou dvě věci, které mě leží velmi na srdci a ráda bych se s vámi o ní sdílela. Možná vám Duch Svatý ukáže něco úplně jiného, ale dvě věci, které jsou nezbytně nutné. V současné církvi u nás v Čechách a na Moravě, nevím, jak je to tady na Slovensku, bují soupeřivost. Obzvlášť ty sbory, které vedou ti mladí, jako by chtěli soupeřit mezi sebou a taky proti těm trošku takovým těm konzervativnějším sborům. A ta soupeřivost hraničí ve všem. My máme lepší chválu a my budeme mít ještě tenhle program a tam ten program. Oni dělají tamto, tak my to budeme dělat ještě takhle a ještě víc. Pak jsou to všichni totálně uštvaní, vyhořelí, já nevím co všechno, ale nevede to ke společné lásce. Je to pochopitelné, já za to nikoho neodsuzuju, protože celý ten moderní svět, ten postmoderní, to, v čem žijem, je postaven na soupeřivosti. Ekonomika je soupeřivá, kultura je soupeřivá, o sportu ani nemluvím, že jo? Všechno to stojí na soupeřivosti, ale soupeřivost není Boží vlastnost. Bůh říká, měj bratra za přednějšího sebe. Nesnaž se jej za každou cenu prostě nějak udolat a předehnat. Já vím, že apoštol Pavel tam mluví o těch příkladech, dneska jsme to měli v tom kázání dopoledne ze sportu a to je v pořádku, on tak opravdu mluví. Ale to neznamená, že bratr na bratra má řemeník. To je o tom, že máme opravdu běžet plný ten závod, každý z nás. Nebo když já teda používám tu svou kuchyňskou teologii, tak prostě mám udělat všechno pro to, aby moje šaty byly čisté. Ale neznamená to, že aby moje šaty byly čisté, tak plivnu na šaty sestry, aby ona je měla kapánek zamazané. To je špatně. Takže tato věc mě velmi leží na srdci a myslím si, že tohle by se mělo v těch našich protestantských sborech změnit, protože nás, já teda nevím, jak tady na Slovensku, ale nás v Čechách je 5,5, opravdu nás není moc a i když jsme různé denominace, tak bychom se měli mít rádi a měli bychom si pomáhat a měli bychom všichni pracovat na tom, aby nevěsta byla krásná, svatá, čistá a bezúhonná. Pán Ježíš říká, že si to udělá, to je pravda, on si to opravdu udělá i bez mě, to je fakt, ale potřebuje, aby my jsme s ním spolupracovali. Potřebuje nás. Není to automatické. Potřebuje nás, abychom dělali ty jeho skutky. A jedním z těch skutků je, několik. Přímo. Nezapřít nikdy jméno Pána Ježíše Krista. To je druhá kapitola, druhá nebo třetí kapitola zjevení. Filadelfijská církev. Nikdy nezapřít jméno Pána Ježíše a milovat stále Boží slovo a řídit se jim. Další skutek je velké poslání. Posílám vás, abyste až dokonce zjistovali Boží království. A třetí skutek je, abyste se vzájemně milovali. Podle toho vás poznají, že se budete milovat. Nepoznají nás podle 17 denominací, které oficiálně máme zapsané my v Čechách. Podle toho nás opravdu nepoznají. Z toho mají teda jen zmatek. Ale když se budeme vzájemně milovat, to bude jiné. Takže toto je to jedno, co vidím jako důležitá oprava
na našem svatebním rohu v současné době. Ale pak tam vidím ještě jednu věc, a to možná s tím vy nebudete mít asi problém, že v těch apoštolských církvích nebo těch, které já znám, tady ten problém asi není, ale přesto je velmi důležitý, a to je vztah k Izraeli, k Židům. A to bych přirovnala, teď mě to bratři odpustil, ale já to tak jako řeknu. To si totiž myslím, že je část roucha, která se musí celá přešít. Já bych to tak jako přirovnala, že prostě na svatbu, když vás jako pozvou, jdete s maminkou na svatbu třeba svých dětí, tak tatínek je v krásném obleku, většinou mu koupí nový, když vás, když je to na první svatbu, krásné košily, kravata nebo dokonce motýlek, tatínek jak ze škatulky. A tak je to v pořádku. Ale na těch svatebních šatech nevěsty, ten antisemitismus, který je to strašně smutné, ale který opravdu v té novodobé, novozákonní době rozvířila skutečně církev. On antisemitismus byl vždycky, že jo, ve všech dobách, ale církev nezabránila antisemitismu. A po těch 2000 let až do holokaustu ho dosti i tak jako rozmíchávala. A to je, jako kdyby na tom krásném svatebním obleku tatínkově kalhoty vůbec neseděly, ale neseděly tak strašně, že by tatínek musel jít na tu svatbu v trenkách. Ale to přece ne. To je tak zásadní kus toho obleku nevěsty. Protože to je celý antisemitismus, obzvlášť v církvi, je zcela proti Pánu Ježíši, proti tomu, co on udělal na Golgotě. Ano, bylo to pravda, že nějaký náboženští vůdcové tenkrát Pána Ježíše vydali. To je pravda, to se stalo. Ale my víme, proč se to stalo, aby mohli vejít ještě pohané. A navíc Pán Ježíš na Golgotě řekl, Otče, odpustím. Oni nevědí, co činí. A tím tedy dal najevo, že i on odpouští. A pak najednou jeho tělo, 2000 let, na lidi, kteří s tím neměli vůbec nic společného, protože byli dávno a dávno potomci úplně někoho jiného, prskají taková prostě škaredá věc. A pořád se to opakuje. Dnešní antisemitismus se hlavně projevuje tím antisionismem, respektive proti Izraeli, jako státu. A já neříkám, že Izrael je ideální stát, že nedělá žádné chyby. Co pak je tady na zemi nějaký ideální stát? A bude tady někdy ideální stát, dokud nepřijde Pán Ježíš? No samozřejmě, že nebude. O to tady nejde. Jde tady o to, že my družíme Izraeli za tu smlouvu, i za to všechno, co si protrpěli za tu dobu, jako lid knihy. A my nemáme právo. Nemáme právo jít proti ní. Jediné, co proti ní družíme, je láska. A tak je potřeba přešít tyhle kalhoty. Úplně. A na to nemáme moc času. Zatímco ta špatná míra se dělá 2000 let, tak teď máme možná jen pár roků. Protože v Izraeli se dělo veliké věci. Já nevím, jestli to víte, já nevím, jaké vy tady máte zprávy. My žádné u nás oficiální tisku. A tak jenom občas dostane člověk dopis od někoho, kdo v Izraeli žije. A představte si, že teď, minulý týden, byl ten svátek Jeruzaléma, 50 let Jeruzaléma, dobytí Jeruzaléma od roku 1967. A v Jeruzalémě byla obrovská oslava, snad 60 tisíc lidí se tam sešlo. A slavili teda u Zdinářku a všude po celém Jeruzalému. A děti z židovských ortodoxních škol tančili po ulici a zpívali Mesiáš přijde ze Sionu. Čteteli dobře pokyny Pána Ježíše, dokud on, jak to bude dlouho trvat,
než on přijde, tak tam je napsáno, dokud nebude naplněna plnost pohanů a Izrael nezačne volat, požehnaný, jenž přichází ve jménu Hospodě. Jak je to s tou plností pohanů? Někdo říká, ještě není naplněna plnost pohanů. No ale co to je za 2000 let plnost? Znamená to, že teď v této době věří celý svět? Já nevím. Za těch 2000 let prostě je opravdu veliký zástup Kristových svědků. Nespočtený. Takže jestli, jak dlouho ještě je doba plnosti pohanů, kdo to znásí? Ale Izrael je teď zpátky. Židé jsou tam, kde mají být. A židovské děti začínají volat Mesiáš. Takže může přijít doba velmi blízko, kdy svatba bude na spadnutí. Ale vrátíme se k našemu příběhu, protože nevěsta se koupe, myje si krásné vlasy, šijou se ty šaty, je u toho veselo, je legrace. Nevěsta čte smlouvu, recituje jí družička, my si to dobře umí. Všechno je krásné a veselé. Posledním takovým částí oděvu je závoj. Závoj je to nejkrásnější, co pak ještě zahalí celé ty šaty. A my v Biblii čteme v Izajáši, že Pán Ježíš nám dává závoj chvály místo ducha bez lidi. Takže církev tká, nebo šije, nebo háčkuje tenhle závoj svým uctíváním a chválou. I to se hodně děje, i když musím říct, že v každé době církev chválila a uctívala Pána, možná dřív i víc, než si mi dovedeme představit. Ale to je ten vrchol. Ten vrchol na nevěstu, pak bude ten závoj. Takže toto všechno se děje v tom pokojíku, kde nevěsta hlídá tu lampu. Moje vnučky mě říkaly, babičko, ale když to ona někdo si spát nemohla, aby ta lampa nezhasla. No já nevím, jak to dělali, ale je to pravda, že musela i v noci pohlídat, aby ta lampička nezhasla, protože ta lampička byla strašně důležitá. Za chvilku si to řekne. A tak tedy šijou šaty a šaty jsou zkroušité. Už tam někde visí na ramínku. Nevěsta už voní, že by z toho někdo mohl dostat alergii. Krás, vlasy má krásné, bohaté, lesklé. Smlouvu už umí úplně nastavit. Šperky jsou naleštěné. A ženich nikde. Ženich nejde. Družičky už podřímují, protože už skoro nic vydává. Nevěsta sedí u okna a je čím dál roztouženější. Čím dál víc říká, už to bude. Už by to mělo být. A ženich nikde. A nevěsta si říká, byla to vůbec pravda? Byl tady vůbec? No tak se podíval na tu smlouvu, podíval se na ty dary, podíval se na ty šaty a řekne si, no tak to by mě snad někdo řekl, kdyby to nebyla pravda. A tak nevěsta je zamilovanější a zamilovanější a roztouženější. A družičky podřimují a podřimují, protože už je to přestává bavit. A žení nikde. A pak jednoho dne, když už to skoro nikdo nečeká, v noci nad ránem, pod mě, v té nejhlubší noc, se vesnici blíží jako zloděj v noci družina mužů. Teď už to není ženich sám,
teď už je to jeho průvod. Je to má, jak v hrobě, protože žádné pouliční osvětlení oni tam neměli v té době. To má jak v hrobě. A oni jdou potichu. A víte, proč jdou potichu? Oni se zaměřují na jediný cíl. A to je to okno, na kterém svítí ta lampa. Když ta lampa náhodou nesvítí, tak milá družina se otočí a ze svatby sejde. Představte si to. A to totiž proto, že to v té době udržovat to světlo bylo tak důležitou věcí pro Hospodyni, že to, že neudržela světlo, znamenalo, že to je šlompáské děvče. A taková nemohla být manželkou toho říká. Ale naše Rebeka není šlompáské děvče. Naše Rebeka už mě umírá láskou a světlo svítí. A když ta družina, když oni uvidí, že světlo svítí, tak všichni ti chlapi spustí obrovský randál, třískají do různých klasků, nebo co to mají, a křičí, ženich jde. A v tuhle chvíli se samozřejmě probudí Rebeka i družičky, ale už není čas na koupel, už není čas na kadeření vlasů. Honem rychle na sebe hodí ty šatky, rychleji dají ten závoj, pověsí na ní šperky, popadnou ty lampy, ty jsou velmi důležité, protože jdou do tmy, kde není vidět ani na krok. Takže popadnou ty lampy všichni, popadnou ty nádobky s olejem, ty jsou taky velmi důležité, protože možná půjdou dost daleko. A vycházejí ženichovi vstříc. Ženich je ve velké parádě, jeho družina je taky ve velké parádě, nevěsta je ve velké parádě, její družičky jsou ve velké parádě, celá rodina jde za nevěstou. No a pak se to odehrávalo podle toho, jak to bylo, buď byl ženich z vesnice nebo ze sousední vesnice. Takže buď, když byl zdál, tak se s nevěstou rodina rozloučila, požehnali ji. A ona odjížděla s tím ženichem a s těma svýma družičkama, zřejmě asi i rodiče, nějaký svatební hosté taky. Ale ne celý ten dům, celá ta pospolitost. No a když to bylo v té vesnici, tak se toho pak účastnila celá pospolitost. Já jsem vám ale zapomněla ještě v tom toku vyprávění říct, co vlastně dělal ten ženich celou tu dobu. Protože ta doba mohla trvat až 2 roky. A tak to vám musím říct teď. Co dělal ženich? Ženich budoval 2 příbytky. Jeden byla svatební komnata, kam měl uvést nevěstu po dobu té svatby, a protože svatba trvala minimálně týden, tak tam měli jakoby spolu být, pobývat, poznávat se, že jo, protože se třeba ani moc neznali, měli to tam mít vyzdobené, a dobrý papáníčko, aby si spolu povídali a představovali si svůj zájemný život a tak. No a pak byl další příbytek, ten byl v rámci té rodinné pospolitosti, řekli bychom rodinného dvora. A to byla, jako bych by řekla, jejich chlupa, kde oni žili to své manželství. Ona se tam starala o tu domácnost svou, o ty děti, jak přicházeli, tam jim vařila, ale žili všichni pohromadě v tom velkém rodinném kruhu a ty velké rodinné slavnosti, včetně šabatu, teda slavili společně. Tohle ten ženich připravoval. Otec to celé financoval, jeho, tady to tu výstavbu, a byl to otec, který určil den té svatby. Nebyl to ženich. A dokonce ani ten ženich určitě v době těch námluv nevěděl, kdy to doopravdy bude. Protože ten tatínek byl perfekcionalista a občas řekl, tači, ještě ne, tohle ještě není úplně nejlepší, tohle musíme ještě tak a tohle musíme ještě udělat lepší.
A jednoho dne už to bylo všechno tak nádherné a pro nevěstu tak krásně připravené, že milý tatínek řekl, tak babče, a jdeme na to. A předtím, hele, jdeme na to, my stojíme. My máme tu obrovskou výsadu, bratři a sestry. Tu obrovskou výsadu, že jsme zřejmě v generaci, která by se toho mohla dočkat. Můj manžel mě utěšuje tím, že každý, kdo věří v Pána Ježíše, i kdyby zemřel, bude žít, takže vlastně všichni jdeme na nějakou svou mini svatbu, i když bychom odešli před touto velkou svatbou. No ale je tady určitá šance, podle toho, co se všechno ve světě děje, že bychom se mohli dočkat téhleté veliké svatby. A stojí to, jestli na té svatbě půjde. Stojí jenom na dvou věcech. Jestli, když mě Pán Ježíš pozval, jestli jsem řekla ano. A druhá věc, jestli jsem ochotná ty své svatební šaty šít z těch skutků, které mi připravil Bůh, a ne ze skutku, které si připravuju sama. Když jsem zkoumala, jak je to s těmi skutky, které mi připravil Bůh, tak jsem dospěla k závěru, že na většinu z nich potřebuju zmocnění Duchem Svatým, potřebuju ty duchovní dary. Své vlastní skutky si můžu dělat ze svých vlastních schopností, že? Ale ty boží skutky jsou vždycky o stupinek těžší a já vždycky znovu potřebuju k tomu použít ty duchovní dary, protože tím mě vlastně ženich vybavil, že jo? Abych mohla si připravit ty šaty. Výbavu jí dali rodiče, jako určitě, ale ty šaty ona připravila z těch peněz a z toho, z těch šperků, že jo, to doplňovala, který dal ženich. A to je dary, to jsou ty dary Ducha Svatého. Každý má teda Ducha Svatého. Je tak celý svět Ducha Svatého, že mohu vyznat, Ježíš je můj Pán. Nemůže nikdo vyznat, Ježíš je můj Pán, ne-li z Ducha Svatého. Čili to máte každý, o tom jsem pevně přesvědčená. A pak máte ještě ty další dary, o kterých se mluví v listech Římanů a v Korinských a tak. A nemáme všechny, protože jde o tu celou církev a každý máme dělat to, na co ten dar máme a nemáme žádlit na bratra nebo sestru, která má jiný dar a proto dělá to, co dělá. A dohromady to má vytvořit ty překrásné šaty. A v tomhle jsme tu. Ale nic není ztraceno. Jde jenom o to si toto uvědomit. Šijeme tu šaty na svatbu, protože na ní nemůžeme přijít nahý. A dokud Pán Ježíš nepřijde, máme jednu takovou píseň, dokud dýchám, chci ti sloužit, můj Pane, ano, tak dokud Pán Ježíš nepřijde, tak chci pracovat na tom, aby ty šaty neosobní, ty šaty církve, byly co nejkrásnější, nejnažehlenější, doopravdy dokonale připravený. A na sobě musím pracovat, aby byla čistá, vykoupaná, voňavá, Kristovou vůní, protože až to přijde, až přijde ten velký rambajs, Ježíš přichází, tak nebude čas už dělat pokání, nebude čas se už měnit. Teď je ten čas. Ale není nic krásnějšího, než objevit, v čem hřeším a smět říct, Pane Ježíši, prosím tě, odpust mi to a já to nechci. Pomož mi, já to nechci. To je daleko lepší, než když vám všichni říkají, ty podívej, ty jsi taková maková a ty říkáš, ale nejsem a podívej se na sebe. Ne, je dobré přiznat svůj hřích. Vyznat ho a říct, já to nechci, pomož mi.
ať jsem taková, jaká, jakou ty mě chceš mít. A o tohle jde. Až přijde ženich, v té svatbě židovské to bylo tak, ale já nevím, jak to bude, až přijde Pán Ježíš. Nechtěla bych tady vymýšlet nějaké falešné obrazy, ale v té židovské svatbě to bylo opravdu tak, že ona byla zahalená, že celá v závoji, a taky uvedli do té místnosti svatební, a teď on kolem ní. Někteří říkají 3x obešel, někteří říkají 7x, no to tak různě možná. I ty zvyky byly různé, obchází a pak pomaličku nejdřív pooddělá ten závoj, aby viděl kousek, a pak ji pomalu ten závoj sundá. A pak tam tak spolu jsou a jedí dobrá jídla a povídají si a poznávají se. Není to tak, že by ten ženich se na ní vrhnul, jako to dneska tak bývá. On ji pomalu poznává, aby to zamilování platonické, které si ona pěstovala celý ty leta, aby najednou mohlo projít do opravdové lásky, opravdové odevzdanosti. A pak, až dojde k nějakému tomu vyvrcholení celé té lásky, tak snad údajně tam někde byl ještě nějaký správce svatby. A když tedy opravdu oni se už stali skutečně mužem a ženou, tak ten správce té svatby vyhlásil, že opravdu to manželství je vyrušeno. Ale jak to bude, až přijde Pán Ježíš, tady ty věci, to skutečně nevím. Ta svatba tam trvala minimálně těch 7 dní a bylo to velmi, velmi veselé a snědlo se mnoho jídla a vypilo se mnoho vína. A byl to šťastný čas. Takže nebojíme se příchodu Pána Ježíše. To má být šťastný čas pro nás. Já vím, že možná nemáte ještě všechny příbuzné spasené. Někdy mě říká, jedna sestra mi říkala, ale já ještě nechci, aby Pán Ježíš přišel, moje rodina ještě není spasená. No moje rodina taky úplně celá ještě není spasená. Ale myslím si, že to nemá být postoj nevěsty. Představte si nevěstu, která by říkala, ať ještě ten Tonda nepřijde, ať ještě nemáme tu svatbu, já ještě nechci. No tak u ní by bylo lepší, aby se nevdala, ne? Já myslím, že nevěsta má opravdu volat, čím končí Boží slovo, přijď Pane Ježíši. My máme toužit po jeho příchodu, máme to volat a máme prosit, aby nám ukázal, co ještě třeba máme dát do pořádku. Možná právě to, že naši příbuzní nechtějí tolik uvěřit, nebo je to takové, je trošku v takovém tom, že trošku koketujeme s těmi různými věcmi ve světě a tak, aby jsme se zalíbili. A to přijď Pane Ježíši, ta touha po jeho příchodu není v nás tak silná. Popravdě řečeno, ono se nám tady docela líbí, že jo? A nedovedeme si představit, co to bude znamenat, až přijde Pán Ježíš. Možná někteří máme představu, že to bude docela milá, některým padnou hlavy. Ale jsme nevěsta a my jsme nevěsta, tak my máme být opravdu zamilovaní a máme volat už přijď. Už to tady bez tebe, Pane, není k vydržení. No, tak já jsem se dostala téměř na závěr toho programu, který jsme možná mysleli, že bude další, ale já bych vám mohla dát, pokud byste o to stáli, prostor k otázkám. Protože možná byste někteří chtěli. Jednak teda k tomu celému dnešnímu příběhu a jednak i na co ostatního se chcete zeptat. Mám tady celý jeden papír biblických veršů, které jsem postupně, jak tu svatbu jí stále znovu studuju a procházím, tak jsem objevila, kdy se opravdu mluví skutečně v biblických termínech, které jsou přímo v té svatbě obsaženy. Ale nechci vás tím úplně zahatit, protože to je nějakých možná 15 veršů a nevím, jestli by to nebylo na vás moc. Moje dcera, když takhle někam náhodou mám jít vystoupit, tak vždycky říká, maminko, prosím tě, hlavně, jak to není dlouhé. Tak
dneska už to je teda dost dlouhé, to moje povídání. Takže, ale pokud byste si uvědomili něco, že vám to není jasné, některý ten příklad, tak se k tomu můžeme vrátit a můžeme ho najít přímo v písmu, kde se mluví o vůni, o kalichu, o těch hostech na svatbě, o nevěstě, o ženichovi. Všechno to skutečně v tom novém zákoně, a to nemluvím o starém zákoně, který zaslibuje ty věci, ale i v novém zákoně všechno se to tam nachází. A je to teď naše doba. Tak já teď nevím přesně, asi předám bratru kazatelovi a uvidíme, jak se nám to bude vinou dál. Děkujeme za ten obraz. Možno nejlepší by bylo, keby jsme spravili tak, že za 30 sekund či 60 sekund dáme priestor na 10 minut pre otázky. Dobre? Takže ak máte nějakou urgentnou otázku, můžete nad ňou porozmýšľať. A dovtedy mi možno dovolte povedať dve veci. Ta jedna je taká veľmi praktická. A ako pôjdeme do otázok, tak zároveň budeme mať príležitosť mať praktickú možnosť prispieť k tomu, aby to stretnutie tu mohlo byť na potreby prenajatia a všetkého ostatného. Takže budeme mať zbierku. A počas tejto zbierky môžete rozmýšľať nad otázkami a približne 10 minút by sme dali otázkam. To, čo sme tu počuli, je obraz. Je obraz, ktorý vždy inšpiruje a ten obraz tej svadby je obrovskou inšpiráciou k tomu, k čemu my smerujeme. Obraz nie je fotka. Pán Ježiš Kristus je dokonalým ženichom. A preto verím, že všetko to, čo sme počuli, má uistiť našu istotu spasenia, nemá na ňou položiť otázky, má nás uistiť v tom, že v tom, aby sme mali biele rucho, sa nepotrebujeme utrápiť sami, lebo Pán Ježiš Kristus sám hovorí, že On je ten, ktorý nám dáva biele rucho. A preto ja, ako sa pozerám na tento obraz, tak je mi povzbudením v tom, že Biblia, tak ako aj sestra spomínala tie verše, sú fotkou. A tá fotka hovorí o dokonalom ženichovi. To dala pre nás šancu ako nedokonalú nevestu, aby sme v ňom našli svoje plné vykúpenie, aby sme sa na tento deň mohli tešiť a aby sme mohli do neho vstúpiť. Takže nesmierne ďakujeme za nakreslenie toho obrazu, ktorý je odrazom toho, čo Biblia hovorí, že bude a čo je tou fotkou Božej reality, ktorou je dokonalý ženich, ktorý dáva dokonalé vykúpenie, dáva nám biele rucho. Naozaj ďakujeme za také hodnotné vykreslenie toho, ako to korešponduje s tým obrazom tej biblickej svadby. A ja by som teda sestru Majdu poprosil ešte raz, aby prišla sem medzi nás a náš čas naozaj rýchlo beží, ale napriek tomu chceme vytvoriť príležitosť k tomu, ak máte otázku, tak zdvihnite svoju ruku, povedzte ju nahlas, tak vetrebujú, zopakujeme na mikrofon a sestra Maria sa nám pokusí odpovedať. Takže príležitosť je tu, je teraz, raz, dva, tri otázky. Máte niekto otázku? Zdvihnite ruku. Ano, tu je otázka, páči sa, skúste na vás. Ja by som sa chcel spýtať, že kto je ten muž, ktorý bol nepovolaný na tej svadbe, sa tam dostal na tú svadbu? Pali, som rád, že neodpovedám ja. No, to je práve tá otázka. To je tá otázka, kto je ten muž a jak sa tam dostal. Vidíte, a taky nad tým přemýšlíte. Je to niekto, kto zrejmne předstírá i to pozvání, jako si přijal, ale nemyslel to vůbec vážně a nevydal se Pánu Ježíši jako úplně. To se, myslím, že je to možné, že se to může stát, že lidi i přijdou do shromáždění, pozvete je, oni přijdou, ale to je všechno. Přijdou třeba několikrát a pak řeknu, ale víš, já, mě to moje, co mám doma, stačí. Mně tam chybí tam právě ta poslušnost Boží vůli. Já věřím tomu, že když nás Pán Ježíš volá tak, jak nás zavolává, že potom chce, abychom se stali vlastně učeníky. Nejenom
členy církve jako tak. Jak, protože my všichni za těch 2000 let máme tu zkušenost, že můžeme být členy církve. Protože ta církev se, jakoby ty většinové velké církve se vyprofilovaly do takového jenom, že stačí to členství. Ale já myslím, že to je málo. A že na tu svatbu tady toto právě nebude moc, ti tam pak nebudou fakt moc být, protože prostě budou ti, kterým může Pán Ježíš říct, já tě neznám. Bylo by to strašné, kdyby mi to řekl, že jo. Ano, ale jak tady bratr krásně připomněl, na, tohle vyučování nemá být o tom, že by nám měl Pán Ježíš říct, já tě neznám, ale o tom, že přijali jsme ho, vypili jsme s ním ten kalich smlouvy, máme jeho smlouvu, že jo, čteme ji, učíme se z ní a žijeme ten život tak, jak nejlépe chceme. Máme Ducha Svatého a on nás vede a on nás napraví, když my uděláme chybu. Myslím si, že ten muž, který nemohl, nebo byl nějaký pokrytec. V tom to asi bylo. Že něco hrál, co nebyla pravda. Tak si to ale myslím já. Musela bych možná hledat nějaké další odkazy v písmu, ale to teda teď zrovna nevím. Ale vidíte, že vám to taky nad tím vrtá hlavou, mě to taky vrtalo hlavou. Tenhle ten člověk. Tak, kdo má další otázku? Ano. Dobře, tak můžete si sednout, já co budu vědět, tak vám řeknu. Já věřím, že Ježíšova matka, židovka Marie z Nazareta, opravdu počala z Ducha Svatého. Na tom stojí vlastně ta jedinečnost Pána Ježíše a to jeho připodobnění se nám, že matka byla obyčejná žena, hodná, čistá, neměla žádné kluky předtím, ale byla to žena a otec je Duch Svatý, Bůh. Bůh otec. Tomuhle věřím. Proč se z té ženy, která přivedla na svět dítě takovýmto zázračným způsobem, proč se z toho stal kult, to nevím. V historii křesťanství to má nějaký význam a velmi často tenhle kult bojuje proti těm, kteří milují Pána Ježíše a následují ho. Je to zvláštní, ale ten kult ano. Takže Ježíšova matka zaslouží naši hlubokou úctu, protože v její době to muselo být velmi, velmi vážné. Ona byla mladička, byla už zasnoubená, byla už, měla už tu pokrývku na ty hlavě. A najednou odhodnila a nesí Josefem. To byla situace, kterou si možná v dnešní povolené době, kdy u nás v Čechách 50% žen už rodí bez manželství, vůbec nedovedeme představit, jaká to byla situace. Ona přesto neodmítla a přijala to děťátko. Přijala toho anděla. Takže ona si zaslouží naši hlubokou úctu. Ale řeknu vám upřímně, že já se stejně kořím před Josefem, nebo kořím se před Bohem, ale mám úctu k Josefovi, protože představte si, že ta Maria věděla,
Maria věděla, co se jí stalo. Věděla, že neměla nikde nic s nikým. Věděla, že viděla anděla, a pak teda věděla po nějakém čase, že opravdu mi roste děťátko. Ale Josef nevěděl nic. Josefovi řekla Marie po 3 měsících, že je těhotná, nebo kdy mu to řekla. Asi až když se vrátila, to je až Betty, nebo já nevím. On nevěděl nic. Pochybnosti musel mít hrozné. A na jeden jediný sen, kdy se mu zjevil anděl, v tom snu, ale ne tak, že by přišel teď sen, ale co je ve snu, víte, co má člověk všechno ve snu? On ve snu vidí anděla. Ten anděl mu řekne, Josefe, vem si Marii, je to čisté, co z ní zejde, a dáš mu jméno Ježíš. A Josef to poslechne. Udělá to. A pak nese celou tu další tíhu tohoto manželství, protože, jak říkají badatelé, v té rodině se to samozřejmě vědělo, že ta Marie nějak brzy po té svatbě porodila. Protože ta svatba nastala až potom, že? Když ona už byla těhotná. A tam už vůbec nikdo nemohl vysvětlit, že to je z Ducha Svatého. Čili ten Josef s ní pak ještě nesl tu pohanu. Ta pohana tam byla zřejmě dost dlouho. Takže rozhodně si myslím, že Marie zaslouží naši úctu velkou. Stejnou úctu zaslouží i Josef, že ji zaštítil na základě snu. No a co se z toho pak stalo, že se z toho začaly dělat panenky Marie, já to ráda používám to do slova, ono se hned pozná, o co jde. Jako je velký rozdíl mezi malý matkou Ježíšovou a panenkou. A že se z toho začaly dělat sošky a lidi si z toho začali dělat amulety a klenice tomu. No to je právě ta bolest, no. Víc nevím, co bych k tomu řekla. Chce se ještě někdo? Ano? Já se chcem opýtat, že dovolili, kteří kričali, že ní vychádza. Ano, to byli jeho... No, to je právě to, čím můžeme my už jen tak jako by lehce spekulovat, ale budou to nepochybně andělé a zástup svědků. Teď jde o to, kteří ti svědci, že? Jestli to budou všichni mrtví, ale já myslím, že asi všichni mrtví ne, že to budou zřejmě ti, co byli zavražděni pro jméno Ježíše. Ty si myslím, že jsou ten zástup svědků. Když to ti, co umřejí o normální smrti, tak nevím, jestli se všichni sem nebo na tu svatbu půjdou, já to fakt nevím, tohle bych vám nemohla říct, ale Ježíš bude obklopen velkou družinou a možná i andělé. A bude to teda nějak velmi zřejmě hlučné, skutečně hlučné, že jako opravdu to celý svět pozná. Pani, a co se myslíte o Jan Krstitel? To je v Biblii přesně popsáno, Jan Křtitel byl předchůdce Pána Ježíše. A proč mu odtěli hlavu? To je další otázka. To je další otázka, ano. Proč? Pardon. Mám otázku. Ano. Kdybych si mohl vysvětlit podobenstvo o 10 pánách, lebo je tam napísané, že 5 panien bylo zanechané a 5 panien byly pozvané. Ano. Takisto, že nevěstá, že či budou iba pohania, alebo židia, alebo kdo je těch 5 panien, keď No, já vám za tuhle otázku moc děkuju, protože já nad tím vůbec přemýšlím, kdo jsou vlastně pany. My všichni věříme, že jsme nevěsta, tak kdo budou ty pany. A někdy mě napadne, a to vůbec nevím, jestli mám říct na mikrofon, ale úplně kacířská myšlenka, jak to vlastně je, jestli to nebude ještě trošku jinak, jestli skutečně ta opravdu ta nevěsta není nějak spojená s Izraelem a jestli my nejsme nakonec ty pany, ale to asi ne, protože tam o nás mluví, jakožto Pavel, jako o církvi, i když v té době to většinou všechno ještě bylo spojené naplno s Izraelem. Já to nevím. Já nevím opravdu, kdo jsou pany v tom celém, jakoby dějinném obrazu, kdo ty pany jsou. My v kázáních to stavujeme
My na sebe vztahujeme i nevěstu, že? A vztahujeme na sebe i pany. A v kázáních to používáme jako, že ty pany neměly dostatek toho rezervního oleje. A to je zřejmě velmi důležitá věc, protože jsem si všimla, když my jsme byli, byla jsem loni v Izraeli a byli jsme, tam někde oni pořád něco vykopávají, nové a nové věci, a tak tam vykopali člun z doby Ježíšovy a jako teda trosky, že jo, ale dali z toho dohromady člun a u toho, to mě teda velice zaujalo, u toho vykopali lampičku, která opravdu nebyla větší než takhle, a to byla ta lampička na tom člunu, ale zároveň u toho taky byla taková docela velká nádoba, která byla zřejmě zásobnicí toho oleje. Takže ta lampička asi vydržela, nevím, jestli vydržela na 12 hodin nebo míň, ale museli mít pořád tu zásobu toho oleje. V tom našem příběhu o družičkách je, že těch pět jich žádnou zásobu nemělo. Proč ji nemělo? Už byli asi liknaví. To, co tam je zajímavé v tom příběhu, že všechny spali. Nespali jenom ty, co neměli zásobu. Spali i ty, co měli zásobu. No, popravdě řečeno, někdy mám pocit, že už taky všichni trošku podřímujeme. Jako my děláme spoustu věcí, jo? Ale jako po té duchovní stránce, jestli všichni trošku nepodřímujeme. No, myslím si, že důležité je živit se stále Božím slovem a stále se konfrontovat sama sebe s tím, jestli se nestydím za Ježíše. To je totiž hned. To je hned. To člověk velmi rychle řekne, jo, já chodím tam do toho sboru, ale říct, Pán Ježíš je můj Pán, to není tak jednoduché. A já jsem si to třeba teď uvědomila, nějaká paní na ulici mě říkala, hodně nemocná, jak já dobře jako vypadám. Já jsem mi to nedokázala říct, to je díky Pánu Ježíši. Mě to v tu chvíli nenapadlo. Já jsem prostě pokejvala hlavou a řekla jsem, jo, chodíme na procházky. A pak jsem přišla domů a říkala jsem si, ale ne, to není proto, že chodím na procházky. To proto je, protože to děláš ty, Pane Ježíši. A já jsem mi to neřekla. To jsou ty malé, úplně malé niance, kdy už jakoby si přivlastňuju vlastně to, co ve skutečnosti dělá Pán Ježíš ve mně, že jo? Kde bych bez něho byla? Kde bych bez něho byla? Ale už to zapomenu těm lidem říct. Takže myslím si, že ten olej se tímto, jako je to Duch Svatý, určitě olej je Duch Svatý, ale abych vám řekla popravdě, že mám patent na to, jak denně se jako spojuju s Duchem Svatým, to vám fakt nemůžu říct, protože já zase nejsem tak super duchovní. Já čtu Bibli a Bible ke mně mluví, tu miluju a miluju Pána Ježíše a všimla jsem si, že když je mě ouvej a začnu zpívat krásné duchovní písně, že se vždycky rychle zmátořím nahoru a všem to doporučuji. Zpívat třeba i ty mý starší generace. My tady někdy u těch moderních písní, které mají dost komplikovaný rytmus, tak jak si neumíme chytnout dech. Ale vůbec se toho nebojte a vytáhněte staré písně o Pánu Ježíši se starých apoštolských zpěvníků. Některé jsou úžasné. A prostě chválme Pána tak, jak nám, promiňte, že to řeknu, ale zobák narost, ale chválme ho hlavně celým srdcem a tím se podle mého názoru Božím slovem, Ježíšovým jménem a chválu se obnovuje starým Duchem Svatým. Takhle já si to teda, takhle já to praktikuju, tak. Ano, to mi taky pomáhá z různých chmur a nenálad a to všeho. Ještě možná tam je Pán. Dovolte mi len povedať, že čas nám vlastne sa naplnil a utiekol, takže máme priestor pre poslednú krátku otázku a krátku odpoveď. Takže ak môžem poprosiť o poslednú otázku, páči sa a odpoveď. Ja vám ďakujem, že ste prišla, aj keď už nesmíte chodiť do zborov, bolo povedané. Možno tak odločím. Zaujalo by ste dvakrát hovorila o tom, že ráňajšie kázania, tak či tam bolo niečo, čo oslovilo, či Pán Boh niečo dvakrát hovoril. Co mě oslovilo na kázání? Ano, to kázání bylo o tom,
že máme být připraveni, abychom vydrželi až do konce. Víte, jedna modlitba, kterou se modlí apoštol Pavel, aby nám nebeský Otec, který je Bůh pokoje a Bůh posvěcení, aby chránil našeho ducha, duši a tělo, abychom bez úrazu a bez úhony se dočkali slavného příchodu Pána Ježíše. A to kázání nebylo o tomto verši, ale bylo o tom, že není důležité, jak se člověk rozběhne, že start je vždycky dobrý, ale to ještě nic neznamená, ale jak doběhne, kdo jde. A to kázání mě opravdu oslovilo v tom, že možná dobíhám, co pak vím, ale ve svém věku určitě už dobíhám, a vydržet. V určitém věku, když už jsme v tom důchodu, tak jsme v pokušení si sednout do křesla a říct, tak ať už se namáhají ti mladí. A vlastně to kázání mě ke mně mluvilo o tohle, že je potřeba vydržet až do konce. A to je ale vlastně i ta svatba Beránkova, vydržet až do úplného konce. Vydržet. A ne tedy si zaťatýma zubama, ale pokud můžu se radostí. A to vám moc přeju. A jestli to je poslední, tak já se za vás dovolím ještě pomodlím. Můžu? Nebeský Otče, já přesně nevím, jestli jsem tady nepřeskakovala z jednoho do druhého a jak to vlastně bylo, ale já tě prosím, aby každý odsud odešel s tou jednou důležitou myšlenkou, která byla pro něho, kterou poslal, aby on každý si ji zapamatoval, každý třeba jinou, aby s ní odešel domů a třeba si ještě v písmu potvrdil a aby to v nás zakořenilo. Prosím tě, aby Boží slovo v nás zakořenovalo, abychom mohli opravdu až do konce nést úrody. Děkuji ti za všechny, kteří obětovali to dnešní odpoledne, aby sem přišli. Děkuji ti za všechny organizátory. Děkuji ti za to úžasně milé přijetí, které se mě tady dostalo. Já žehnám této církvi, tomuto zboru, tomuto městu, žehnám Slovensku, Pane. A prosím, aby tvá svatá vůle se Slovenskem naplnila. Nic a nikdo nemůže vzít Slovákům tu tvoji lásku, když oni ti budou opětovat. Nic a nikdo. Tak jako nikomu jinému v Evropě. Ale teď jsem tady v Bratislavě, tak žehnám Slovensku. A prosím, ať proudí Ducha Svatého a tvé lásky projdí tady, pod Tatrami, všude. A to vylití Ducha Svatého je tady znovu. Je vidět na každém tvém synu a dceři. Děkuji ti, Pane, jsme tvoje děti. Jsme tvoje děti. A ty nás miluješ a my tě, Otče, taky milujeme. A děkuji, Pane Ježíši, že se na tebe můžeme těšit jako na toho nejkrásnějšího a nejslavnějšího ženicha. Díky tobě, Pane. Amen.